Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou bě, pě, vě, tři a v prvním cvičení se podíváme ještě na interaktivní cvičení. Co si tady procvičíme? Ano, skládání. Takže poslechneme si kolegu. Hravě. Řekl slovo, které vy mě nadiktujete po slabikách. Hra je. Pozor, teďka kolega bude diktovat předložkové spojení. Poslouchejte. Na trávě. Takže nadiktujte. Na trávě. Ale čteme to dohromady. Ještě jednou si to přečtěte. Na trávě pěkně. A po slabikách? Pěkně. Věrně. Věrně. Na květu. Na mezera květu. Tu mezeru klidně diktujte taky. Právě. Právě. Na větvi. Na mezera. Vět, kde pak to máme. Vy. Na stropě. Na mezera stropě. Výborně. Agátka nás chválí. No, ta předložková spojení, to není jen tak. A vy jste to zvládli. Gratulace.